Věšuj hrát! Věšuj hrát, dělej! Proč jsi nehraje? Jaký bys doporučil film, seriál? To já nevím, já jsem teďka dokoukal ty Mindhunters, třeba na Netflixu. Ty mě hodně bavili, to bylo hodně super. Mě sere, že to nebude pokračovat. Ale to byl fakt dobrý seriál, pokud jste to neviděli, tak to jsem si užil. To jsem dokoukal pár dní zpátky. Bude ne, nebude. Pro je to moc drahý. Prý je to moc drahý a nekoukalo se na to dost lidí, takže to asi pokračovat nebude. Prý si nechávají otevřený zadní vrátka, ale rozvázali smlouvu s celým štábem a hercema, že jo, takže všichni víme, jak to dopadne. Proč se nechceš naučit sajlese? Tyhle, nevím. Proč se nechceš učit krasobruslení? Světlo září a diváci také. Podívejte, pan robot otvírá vystoupení. A provedli to výborně. Co to je za otázku? Prostě nechci. Pára, to je Team Comp, ty vole. Vayne to plane, Jinx, a počkej, co? Já to asi nechápu. Čo, já nevím! Dobrý. Jestli vám odhalím někdy další secrety, a to víš, jo. Když Rikas... Moment uvědomění, tomu právě jsem rozdrtil celý stůl, kvůli internetu z UPC, před nějakou dobou jsem si všiml, že si firmu UPC měl velmi rád, tak bych se chtěl zeptat, co jim mám říct na zákaznické podpoře. Zápasnická podpora UPC. Jak jsem tomu začal říkat, vole, po 16. hovoru. Hele, jediné, co na zápasnické podpoře UPC funguje, je, že chceš přepojit na technika a technikovi řekni, ať zapíše, fakt, že jo, ti to laguje. To by mě nenapadlo, kapa ex napilov. Jestli si myslíš, že na technické podpoře někdo dokáže technicky pomoct, tak ne. Sorry, jestli někdo pracujete na technické podpoře UPC, já vím, že je tam spoustu mladých lidí. Ale vy sami ruku na srdce víte, že nemáte absolutně žádný pravomoce tam cokoliv udělat. Ty kompetence těch lidí jsou úplně nulový. To znamená, že vy vždycky každému můžete říct akorát. No a to zkuste, jak kdyby vypnout a zapnout, já se vám tady podívám. No, vypadá to, že by tady mohl být nějaký výpadek, tak já to pošlu na sledování. Jako to je doslova to jediný, co se tam dozvíš. Jako nic jiného ti neřeknou. Jako ještě samozřejmě, můžeš říct, že chceš mluvit s manažerem, jo? To jsem udělal já. A po 16 hovorech mi řekli, že se mi manažer ozve. A fakt se mi ozval. Fakt mi zavolal nějaký vole, strašný boss, úplně hrozný šéf. Podle mě musel být minimálně vedoucí oddělení. Nebo něco takového. Prostě nějaký strašný haur, těžký mafík. V UPCčku. A ten mi řekl, no my jsme to tady poslali už na sledování, pane Jiráku. A se obávám, že vám v tenhle ten moment nedokážu víc pomoct, ale kdyby byl nějaký problém, určitě se nám znovu ověřte, zavolejte, protože to vypadá, že snad už to bude lepší. Nebylo. 3 dny to bylo lepší, vole. A pak už mi nebral telefon. Pak už to nebral, vole. Podle mě si mě uložil a měl to napsaný, vole. Vždycky nespokojený zákazník 576. Ty pičo, vole, tak. Se podle mě bojí level 2 gangu, já nevím proč, já jsem v životě neviděl Twitchi dát level 2 gang. Haha. A level 2 gang dostanu já, děláš si ze mě prd. Já fakt dost... Máme Twitche ve hře a ten, kdo dostává level 2 gang, jsem já, vole. Ale kurva, už bych mohl něco trefit, ne? Čemu troluje, ty vole? Nejdu! Ježíš, nejdu! S váma je nuda, vole, na vás sedu. Jsi chtěl v klidu zapušovat mid, vole, a ne tady tohleto fightit teďka. Se to nafídili mezi tím, ale to se nedá nic dělat. Vezmeme Dark Seal ještě. Pochopitelně tohle portíček. Což je krajně nepříjemné, že ano? Hra na vizi. Schoval jsem se mu do keře. Kdo koho vidí? No já tebe, jo, ty pičo. Vardy nepotřebujem, se když přijdou, tak je zabiju. Já nevím, proč bych to vardil. Já chci, aby přišli, vole. Ještě uvidí Vardu a řeknou si, no tak to v žádném případě, teď o mě ví, teď jiné gangnu. Neměli absolutně žádný šance proti mojí mechanice. Jo, ten trik je jednoduchý. Opakuj po mně. Hraješ kaseopeu, oni tě gangujou, jasný?
Ty seš sám, oni tři. Máš jenom trochu many, pár životů a kartáček na zuby. Co uděláš? Kve. Kve. A jsou mrtví. Chvilku ti to bude trvat, ale po chvíli to vymástruješ taky, neboj. Oni jen ti? Prostě já nevím, mě to sebíjá celý tým. Asi dávám 1v4 quadra kill. A oni prostě jdou a chudák Talon, ten mid lane prohrává hrozně moc. Ještě dají open s takovou, to my nemůžeme dopustit. Jako je to pravda, že jo, kdyby Talonovi tady nedali dva killy teďka, tak ten Talon nejspíš může jít AFK. A já jsem zastavil draka, ty vole, dobře, já. Teda jako já jsem nechtěl, nebo chtěl, samozřejmě, že chtěl. Já jsem přesně věděl, proč jdu k té blůmě. A rozhodně to nebylo pro životy a pro manu, aby kdy 9-0 enemy junglerovi. Vidíš, i draka vám zajistím, vole. Vole, na něm je shutdown, chápeš? On má 20 CS. On má 20 CS, já ho třikrát zabiju na midu a na něm je shutdown, prostě. Shutdown! Komohl bych teoreticky třeba ganknout top lane, ale to by vyžadovalo pohyb a Riot mi bohužel neumožnil koupit si botičky. Ty vole, ale ty to chytáš jak Pokémony, kámo, to nejsou bonusy, ty kvéčka, dodžuj to. Já už se cítím teďka blbě za něj, vole. On přijde na linku. Intne. Your macro is dumb, it hurts. OK, takže podle Talona mám špatný makro. A Tesco mám dobrý. A co Albert? Albert mi jde dobře. Jo, to je všechno ready. Oh, dostal jsem outplay. Kolko mi ta věž zajebala, vole, to byl jeden hit? Nebo jsem si nechal dát dva hity? Já jsem si říkal, že jsem nějak zmizel a on mi dal jenom půlku damage. Okay, Talon se nám rozprskl přes zeď, vypadá to, že mám asi podle něj špatný makro, typu. Nice. Se to tam bylo zavarděný, ale pokud mu to za to stojí. Pro mě, za mě ty troubo. Hned jak se respawnuje na portě, tak by se měl jít fightit. Takže já prostě budu dávat devič, ale mám tady všechno ne. Oh, nice. To poserové běžte. Easy vole, to je 1000 goldů, to nemůžeme pustit takhle, když to troluje. Jak může mít účko, vole? Jak může mít účko po prohraném fightu, po vyhraném fightu, vole? Tak já nevím, vyhráváme nebo prohráváme tu hru teda. Já jsem měl dát zonium, pardon. Cassio is never with us, that's huge. Yes. Because you are running the game down. Už bych byl s něma. Oni doslova jenom intí a stěžují si, že neintím s něma. Místo toho, aby byli rádi a říkali si, je nice, my to sice sereme, ale aspoň Cassiopeia neintí, tak oni, ty vole, my to sereme, škoda, že ta Cassiopeia to nesere s náma. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Hej, holko, už je ale doba, jak se daří? Vole, kam jdeš? Kam jde ten ball fight? Já nestačil zóny, kurva. Už jsem měli úplně strašně vyhrát. Akorát musím zahrát správně a neumřít dřív, než to bude.
jsou troubové, oni mě tam naháněli a mezi tím nechali našeho Arxmana s tím Dariem vyhrát hru. Nice. Tady kdybych šel fightit, tak to bylo zbytečný. V moment, kdy jsem viděl, že tam byly dva, tak jsem si řekl nice, tak to jsme přečísleni. Kdyby to bylo 1v1, tak zouní feed Louka se opěl posranej Malphite, že jo? A když tam byla i Kai'Sa, i Malphite, tak prostě tam neměli už nikoho na tom miru. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. Já jsem Xlapy.